12. rok druhého milénia našeho letopočtu je za námi, 13. jsme přivítali a nyní je na čase podívat se, jaký podle vás bude. Odpovědi týkající se novoročních výhledů, přání a předsevzetí jsme získávali v ulicích České Třebové a Ústí nad Orlicí. Lidé z těchto měst vstupují do nadcházejícího roku s různorodou škálou očekávání. Možná zlepšení, ale těžko říct. Myslím, že sami pozitiva. To uvidíme, co nám strana a vláda dovolí. Určitě nebude konec světa. Absolutně nic. Furt to samý. Stejně pestrou paletu nabídla vaše přání. Možná je to způsobeno neoslnivými ekonomickými a sociálními vyhlídkami, které mnoho lidí mohly uvrhnout v nejistotu ohledně zaměstnanosti, daňového zatížení a jiných faktorů ovlivňujících životní úroveň. Mnozí touží po změně v politických kruzích, někteří považují za nutnou obrodu ve vlastních řadách. Aby jsme se chovali jako lidi. Aby se těm lidem otevřeli hlavy, aby začali přemýšlet. Aby se neměli tak špatnou vládu, nebyly tak vysoké daně, politici mě neštvali. Další skupina obyvatelstva by se chtěla vyhnout především zdravotním patálím. V jedné klasické pohádce se tvrdí, že sůl je nad zlato. Avšak podle odpovědí námi zpovídaných respondentů ční nad oběma dřívějšími platidly zdraví. Zdraví hlavně, to je potřeba. Jenom to zdraví, to je nejdůležitější. Já bych si přála jenom, aby jsme byli zdraví, protože když je zdraví, tak všechno ostatní. K začátku nového roku se váže tradice vytýčení si cílů. Osobní charakter mají takzvaná předsevzetí. Někteří lidé se například chtějí častěji vytrhnout z kolotoče pracovních povinností, více sportovat nebo chodit za kulturou. Mnoho lidí se ale po zkušenosti z předchozích let osobního závazku vzdává. Předsevzetí? Ty jsou k ničemu, to člověk nikdy nedodrží. Nedám. Oni si nikdy nesplní nebo je nedodržím, takže ne. Žádný, protože si ho stejně nesplním. Na ty nevěřím, protože ty nedodržuju. Je lepší nedávat si předsevzetí a dělat ty činy přímo. Asi se nebudu dávat žádný. Já si na to nehraju. Ať už jste se k nějakému předsevzetí zavázali či nikoli, naše redakce vám přeje mnoho pracovních i osobních úspěchů, nespočet splněných přání a co nejméně starostí. Závěr roku 2012 byl v jaderné elektrárně Temelín ve znamení rekordů. Už 4. prosince zde překonali výrobu elektřiny z loňského roku ve výši 13,9 miliard kWh a 25. prosince to bylo již 15 miliard kWh. Dosažení právě této hodnoty bylo cílem projektu Bezpečně 15 tera, který byl zahájen v roce 2007. Jižní Čechy by s elektřinou z Temelína vystačily téměř 4 roky. Do konce roku 2012 na výrobním účtu Temelínské jaderné elektrárny ještě něco přibylo a celkové množství energie tak činí 15,3 miliardy kWh. Energetikům se podařilo zkrátit plánované odstávky i neplánované výpadky, takže elektrárna pracovala plynuleji a vyprodukovala více elektřiny. Z rekordní temelínské výroby svým způsobem mohou mít přínos i spotřebitelé elektřiny, protože obecně platí, že čím více elektřiny bude z jaderných elektráren, tím pomalejší bude zdražování ceny elektrické energie způsobené obnovitelnými zdroji. Na 60 manažerů regionálních firem se zúčastnilo ve Vsetíně přednášky Milana Zeleného, profesora systému podnikového řízení Fordhamské univerzity v New Yorku. Přednáška se totiž týkala současných a budoucích změn ve světové ekonomice. My jsme zastánci názoru, že neprobíhá jenom krize, ale i závažná ekonomická a společenská transformace. To znamená, že všechno bude jinak, abych to řekl krátce, že prostě způsob života, způsob podnikání, způsob spotřeby, způsob společenské organizace se budou výrazně měnit. Nás zajímalo, jak zúčastnění zástupci firem vnímají stávající ekonomickou situaci u nás. No já ji vidím tak středně, jo, že to není ani nic extrémně dobrého a zase strašit lidi nějakou hlubokou krizi tak není dobré. Jo, takže jestli myslím, že to je o tom vývoji, o tom, jak ty firmy budou pracovat, jaké mají vedení, koho mají ve vedení společnosti a prostě i na tom štěstí. Těch málo pracovních příležitostí a firmy nemají jistotu v tom, jak se bude vyvíjet prostě státní politika. Jak zaměstnanosti, tak ekonomické zákony. Jestli je potřeba změn, každý říká, máme se přizpůsobovat, máme se měnit, ale jestli je to nutnost jakýchsi překotných měn, to asi dnes ta doba, i když tak vypadá, nebo se jeví, že by to tak mělo být, asi žádné překotné změny se stejně nikdy nedělaly ze dne na den.
Jedním z důkazů rozsáhlých změn je podle profesora Zeleného skutečnost, že jednotlivé krize, které přicházejí v cyklech, jsou čím dál hlubší. V podstatě základní složka té změny je přesun od toho, čemu říkáme globální společnost nebo globalizace, k něčemu, čemu můžeme říkat lokální společnost nebo relokalizace, čili soustředění se na vnitřní, regionální a lokální ekonomiky bude základním takovým nosným znakem těchto změn. Další rozhovory s profesorem Zeleným a také s jeho kolegou profesorem Jánem Košturiakem pro vás připravujeme do našeho vysílání. Jablonec nad Nisou se chystá na tradiční povánoční úklid. Oddělení správy veřejné zeleně magistrátu připravilo městem koordinovaný svoz vánočních stromků. Ano, aby byl Jablonec po Vánocích čistý a pěkný, tak plánujeme svoz vánočních stromečků. Ten první svoz bude v týdnu po Třech králích, počítáme ve středu nebo ve čtvrtek. A prosíme občany, aby stromečky odkládali ke stáním se separovaným odpadem. Ideálně, pokud budou stromky zbavené větví a ty větve vedle v igelitových taškách, aby to tvořilo co nejmenší objem a vešlo se to tak do svozového auta co nejvíc. No a kdo se chce potěšit vánočním stromkem o něco déle než do Tří králů, tak samozřejmě může a svoz vánočních stromečků plánujeme ještě na konec měsíce ledna a také ustání separovaného odpadu. Dva lednové svozy vánočních stromků jsou podle sdělení mluvčí magistrátu na základě zkušeností z minulých let pro obyvatele Jablonce nad Nisou dostačujícím počtem. Jan Štol, televize RTM. Jedna obálka vedle druhé. Tak to vypadalo na sociálním odboru radnice v závěru loňského roku. Město s pomocí svých poštovních kurýrů a terénních pracovníků adresně oslovilo zhruba 1800 občanů starších 70 let. Poslalo jim letáček, mimo jiné s 6 cílovými stanicemi speciálního taxíku. Služba Senior Taxi je určena bohumínským občanům ve věku od 70 let a bude fungovat od 2. ledna 2013. A to pouze v pracovní dny v době od 6 do 14 hodin. Vybrali jsme určitá stanoviště, kde Senior Taxi bude zajíždět. Jedná se o nemocnici, o polikliniku, dále o akvacentrum, taxi dále zajede tady k radnici, na Českou poštu a všechny jeho pobočky a na všechny hřbitovy v Bohumíně. Cena za jednu jízdu bude 15 korun a senior si může vzít s sebou maximálně jednu osobu jako doprovod. Při první jízdě podepíše souhlas se zpracováním osobních údajů. Radnice bude díky tomu moci sledovat vytíženost služby a případně ji vylepšovat. My jsme se rozhodli, že bude platit určité omezení a každý občan, který službu využije, tak ji může využít maximálně 8krát za měsíc. Jinými slovy, Senior Taxi nebude sloužit k nákupům v supermarketech se slevovými akcemi, jak k tomu v jiných městech někdy dochází. Služba nesupluje autobusová spojení, pouze je doplňuje. Máme spoustu ohlasů přímo od seniorů, že mají problém se dostat vůbec na některá místa, například do nemocnice nebo i do akvacentra, protože zastávky jsou daleko a tu trasu, která je od zastávky směrem k akvacentru, nedojdou. Město přijde Senior Taxi měsíčně na 8,5 tisíce korun. Cenu srazilo výběrové řízení a licitace, kterých se zúčastnilo 7 zájemců. Zda půjde službu utáhnout s takto nízkým rozpočtem, ukáže čas. Významná gotická památka a zároveň dominanta plzeňského náměstí Republiky právem přitahuje pozornost nejen turistů, ale i odborné veřejnosti. Jsou to právě zvony chrámu svatého Bartoloměje v nejvyšší kostelní věži u nás a celé střední Evropě, na obnovu kterých odstartovala akce s názvem Ze srdce zvon. Jde o veřejnou sbírku na obnovu zvonů. V současné době znějí z věže zvony pouze dva. Chybí hlavní zvon Barta a další pro vytvoření souzvuku. Ano, chybí nám už 70 let, přesně v roce 42, taky nacisté ukradli, rozstavili a v plzeňské dělovce asi z nich udělali kanóny a to je hrozně nemilý. Takže 70 let nám tady chybí zvuk opravdu světového města na světové úrovni, které má velké zvony. Kasička z penězi na obnovu zvonů se postupně začíná plnit. Také 11. ročník programu Prazdroj lidem, který podporuje realizaci veřejně prospěšných projektů na území Plzně, věnoval právě
římskokatolické farnosti na odlití nových zvonů pro chrám svatého Bartoloměje 500 000 korun. Kdo zaplatí částku nejméně 10 000 korun, získá právo mít své jméno odlité na těle budoucího zvonu. Byla již vypsána soutěž na odlití zvonů, ale také na jejich umístění. Náklady na jejich odlití a na nutné technické a stavební práce jsou několik milionů. Jen největší Barta přijde zhruba na milion. Zvony by se v plném souzvuku měly rozeznít v roce 2015, kdy se Plzeň stane evropským hlavním městem kultury. Když někdo na Třebíčsku řekne, že právě zdolal Mařenku, nemá tím na mysli zlomení srdce krásné dívky, ale výstup na nejvyšší horu okresu. Nejvíce pokořitelů má 711 metrů vysoký kopec vždy na sklonku roku, kdy okolní obce pořádají tradiční pochod zvaný Výstup na Mařenku. Letos tato akce proběhla 29. prosince a tentokrát byla o trochu více slavnostní než v minulých letech. Poprvé se to když mohlo vystoupat nejen na vrchol kopce, ale také na rozhlednu, která na Mařence stojí od podzimu a která poskytuje nádherný výhled do okolí. Výstup na Mařenku však není pouze potvrzením sportovního ducha všech zúčastněných, ale také příležitostí setkat se po roce opět s mnoha přáteli či posilnit se po náročném výstupu dobrým buštem. Pro televizi R1 jich Gabriela Svobodová. Oni zjistili, že když jsou nahromadě, že je to teplejší. Do studené vody rybníku Cihelna v Lužicích se denně vnoří Antonín Krejčiřík. Sezona tak pro něho začíná 1. ledna a trvá do 31. prosince. Na její zakončení si pozval už po čtvrté své kamarády i širokou veřejnost. A zatímco třeba před rokem plavali jen tři, letos bylo ve vodě opravdu plno. Tady dneska mohlo být kolem 45 plavců. Byli tady ty Brňáci, Skaličané, Žejako a Břeclaváci a z blízkého okolí. No, je to vlastně čtvrtý ročník ukončení plavecké sezóny v Lužicích a řekl to upřímně nejvydařenější, jo? Co do diváků, co do otužilců a tak dále. Jako no. Myslím, že to byla krásná akce, která teda podpořila jich spoustu diváků i to počasí, které bylo dneska super, nádherné teplé pro nás pro plavce. Silvestrovského plavání se účastnilo tolik lidí i díky tomu, že Antonín Krejčiřík objíždí různé otužilecké akce v širokém okolí a našel si na nich spoustu kamarádů. Tak třeba na Štěpána závodil v Břeclavské Dýi. Ta ale měla teplotu 1 stupeň, zatímco voda v Lužickém rybníku byla mnohem příjemnější. Voda měla ty 3,5 stupně, což je také, jak říkají otužilci, akorát také kafíčko. No. To teplý, že? Příprava takovéto akce přesto není jednoduchá. Milovník studené vody se při ní pořádně zapotil. Dneska jsme to vysekávali tady s těma kamarádama, no a byl jsem ráno zapocený celý. Spocený, dojít dom pod sprchu, no ale to plavání zase už byl takový podměna za to vysekávání toho ledu. Antonín Krejčiřík se začal otužovat před 4 lety. Do vody vlezl poprvé v květnu a pak den co den, dokud to dokázal vydržet. V prvním roce to trvalo do 18. prosince, kdy rybník zamrzl. Své zvyky nezměnil ani po 4 letech.